Dobrý den, nebo spíš ahoj. Moje jméno je Petr Moučka, jsem hlavní instruktor systému reálné sebeobrany Sorudo a vítám vás u videa na téma teleskop. Teleskop je nejlepší zbraň na sebeobranu. Co o tom sakra vím? Tak v první řadě Sorudo jako systém učím už 20 let a teleskop je tam nedílnou součástí. Vedle toho mám zhruba 35 let jiných zkušeností z jiných bojových umění, takže dohromady zhruba 55 let. Hodně jsem toho dělal najednou. A teleskop, který jsme postavili v Sorudu, je především na základu Eskrimy, má tam určitý prvky ASP a nějaký policejní techniky, ale z větší části je to originál. Než se začneme bavit o tom, proč teleskop je nejlepší zbraň pro sebeobranu, tak by bylo dobré si vůbec uvědomit, proč vůbec používat zbraň v sebeobraně. Takže proč se bránit zbraní? No jednoduše, protože je to výhodnější. A v první řadě je tam výrazný rozdíl v razanci. Když se budete bránit holýma rukama, nejen, že si ty ruce můžete poškodit, což se stává velmi často při rvačkách, a co je zásadnější, je, že dopadová energie, řekněme pěsti, je úplně jiná než, řekněme, tyče, kovový tyče. Představte si to jako kladivo. To znamená, jestli se mám bránit holou rukou proti silnému velkému chlapovi, anebo ho mám umlátit kladivem, tak jasně zvolím to kladivo. Prostě protože chci přežít tu situaci, protože jsem morálně i fakticky v právu. Takže razance je hlavní důvod. Vedle toho je důležitý důvod distance. A když se budeme bavit o boji o přežití a ne o duelech, kde se snažíte udržovat nějakou konstantní vzdálenost, tak je velký rozdíl v tom, že vy chcete stát od toho soupeře co nejdál. Tím spíš, když je sám ozbrojený, dejme tomu, že má nůž, a v tu chvíli já se ani nechci dostat do kontaktu s tím nožem a držet si co největší odstup. Proto čím delší zbraň, čím větší dosah té zbraně, tím lépe. No a v neposlední řadě, možná nejdůležitější bod, je prostě skill, vaše úroveň zvládnutí té zbraně. A jinak řečeno, když se budete chtít bránit holýma rukama, dejte tomu nejméně 20 let a ani tak vám nezaručím, že se ubráníte na té ulici. Tím spíš, pokud netrénujete reálnou sebeobranu. A pokud si vezmete nějakou zbraň do ruky, tak ten skill se skokově snižuje, respektive ta doba zvládnutí. Například dejte malému dítěti do ruky nabitou pistoli, připravenou ke střelbě, a bude extrémně nebezpečný i proti člověku, který trénuje 20, 30, 40 let nějaký bojovky, je v tom šampion. Prostě protože je to střelná zbraň. V tuhle chvíli jsme si řekli, že zbraň je jasně výhodnější. OK, proč teda teleskop? Úplně první zásadní výhoda je odstup, distance. Pokud vás někdo bude chtít napadnout, řekněme, nožem, tak si od něj budete chtít udržet co největší vzdálenost. To znamená, v tu chvíli, čím delší teleskop máte, tím dál jste od toho soupeře, tudíž by se k vám vůbec neměl dostat a ohrozit vás. Zásadní důvod v boji o přežití je rozdíl v tom, že když se bráním holou rukou, budu se muset k tomu soupeři dostat hrozně blízko. Zapomeňte na nějaké kopání do hrudníků, do rozkroků nebo nedej bože do holeníku. To prostě nebude fungovat. Toho nezastaví. Pokud jste malá, slabá holka a on silný, velký frajer, budete se muset soustředit na to, abyste se dostali hodně blízko a zaútočili na tzv. Vitální oblasti. V Sorudu je to tzv. KOS systém. Krk, obličej, slabiny, jako nejcitlivější místa na bolest. V tu chvíli máte šanci i holou rukou, ale znamená to, že jste se dostali hrozně blízko. On vás v tu chvíli může mlátit, může používat ten nůž, může vás rozřezat na kusy. S teleskopem tohle neplatí. Jakmile vezmete kovovou tyč do ruky a dokážete ji samozřejmě včas připravit, včas otevřít a použít, tak v tu chvíli se můžete začít soustředit na takzvanou periferii. To znamená, že stačí, abych mu domlátil ruce, ty polámal a přesto ten jeho útok zastavím. Řekli jsme si, že je hodně výhodný používat v sebeobraně zbraň jednoznačně. Většina systémů tohle moc nechápe a se zbraněma obecně moc neučí. A jaký zbraně vůbec přicházejí v úvahu? Hele, najdete tady celou škálu různých letálních i neletálních prostředků, smrtících, nesmrtících, a kdy od těch neletálních vám budou hlavně ve filmech hodně cpát spreje, paralyzéry a podobné nesmysly. Problém u těchto zbraní je, že většinou nefungují moc dobře. A oni fungují jinak než ve filmech. Paralyzér nefunguje prakticky vůbec a spreje fungují s velkou prodlevou. Není to prostě kyselina, nastříká mu do očí a on okamžitě odpadne, ale počítejte ještě takových 20-30 vteřin, že tam bude běhat. Je to lepší než 20-30 minut, ale i tak to není to, co hledáme. Zvlášť třeba proti noži, kde těch 20-30 vteřin dál bodá nožem. V
kontextu vyšších zbraní je tam právě ten teleskop, o něm se dneska ještě budeme hodně bavit. Další varianta, která by vás snad, doufám, nenapadla, jsou třeba nože. Nůž v sebeobraně je totální nesmysl. A jestli vám ho někdo doporučuje, tak je to čistý blázen, který si jednak moc neuvědomuje právní důsledky, ale především si neuvědomuje, že ve chvíli, kdy tu zbraň budete používat, tak jen málo kdy má okamžitý zastavovací účinek. Jinak řečeno, budete mít oba nože, oba do sebe budete bodat, ale na konci jeden z vás zůstane stát, druhý ne, ale umřete oba. To znamená, ten, kdo vyhraje, má k dobru pár minut na to, aby si s mrtvolou udělal selfie. Nic víc s tím nezískal. Jde o to, že u toho nože málo kdy zasáhnete to tělo tak, abyste ho vypli. Jsou určitý místa, ale trvá, než se k ním propracujete a je dost obtížné je zasáhnout. To znamená, je běžný, že za pouliční rvačku, která bude trvat kolem 7 vteřin, tím nožem bodnete tak 14 až 21krát. Nebo získáte ten zásah. A v tu chvíli je to na sebeobranu totálně nevhodný. To znamená, oba jste navzájem pobodaný, v zásadě nevyhrál nikdo. Navíc, když budete používat nůž, často se u toho sami pořežete. Takže je tady druhotný riziko, nějaký infekce, nějakou nakažlivou chorobou a podobně. Stejný problém, nebo velmi podobný problém je u střelných zbraní. Střelná zbraň je samozřejmě výhodná v tom skillu, už jsme o tom mluvili, a i malý dítě je schopný se ubránit střelnou zbraní, i když ten člověk je 5krát těžší a 10krát silnější. Ale realita je taková, že použití té střelné zbraně, tam ten skill musí být strašně vysoký, abyste u toho neohrozili nikoho dalšího, když se bráníte tomu útočníkovi. Musíte brát v potaz to, že ty střely jsou průrazný, že projdou skrz toho útočníka a ještě můžou někoho ohrozit. Že jen málo kdy se ve stresu trefíte. A vůbec největší problém zbraní obecně bývá, a zvlášť u těch pistolí, že je prostě včas nevytáhnete. Protože ten kontakt bude většinou tak na metr, kdy zjistíte, že máte doopravdy problém a v tu chvíli už je fakt pozdě sahat po zbraní. Na to umírají policajti na ulicích. Takže problém. Z toho plyne. Proč teda teleskop jo? Je to poměrně jednoduchý. Teleskop je vynikající zbraň v tom, že má okamžitý zastavovací účinek. Na rozdíl od toho nože, kdy bodnete člověka do břicha, ten už prostě projde a útočník běhá dál, je tam velká penetrující energie, tak u toho teleskopu máte velkou kinetickou energii. To znamená, že když ho trefím do toho břicha, tak to břicho odskočí. Když ho trefím do té ruky, tak ta ruka odskočí. To je velká výhoda v tom, že prostě zastavíte i letící ránu do nějaké míry. Takže kinetická energie, velká výhoda. Druhá obrovská výhoda je, že u teleskopu nejde o nutně smrtící zbraň. Vy tady můžete volit mezi tím, jak moc mu chcete ublížit. Když mu ublížit chcete, míříte na kosti. Když mu ublížit nechcete, míříte na svaly. Obecně. A v tu chvíli máte vzadu v hlavě psychologickou berličku. Já se budu bránit, ale nezabiju ho. To je ohromná výhoda. Při představě, že musím vydat střelnou zbraň a vím, že tohle je konečné řešení, poslední instance, tak to budu oddalovat kam jen budu moct, což většinou znamená až za nějakou hranu použitelnosti. U teleskopu ne, tam zdaleka nemám tak velký bloky, jako hele, napad mě, tak mu tu ruku zlomím. No a co? Jo, samozřejmě držte se právních norem, ale principiálně nemáte tak velkou psychologickou bariéru v použití té zbraně. To je ohromná výhoda. Přitom, na rozdíl od spreje a podobně, to reálně funguje. To je vynikající. Teleskop je super, protože se snadno dá nosit, snadno se dá získat, má velkou odolnost, dá se s ním velmi dobře improvizovat, například v první pomoci. Můžete použít jako vratidlo nebo něco, čím rozbíjíte okýnko u auta, abyste vytáhli člověka. Ale v té sebeobraně samotný jde hlavně o to, že i malá slabá holka má v ruce kovovou tyč. Takže veškerá razance její ruky se znásobí tím, že v dopadu je to kovová tyč. To je super. To znamená, je to poměrně rychlý, nemáte tam bloky na použití a zvyšuje to výrazně dopadovou energii a sílu toho, kdo se brání. Samozřejmě za předpokladu, že to aspoň nějak dokáže ovládat a ten teleskop mu někdo nevezme. Takže jak si vlastně takový teleskop vybrat? Na trhu je celá řada výrobců, celá řada provedení, dílek, gripů, rukojetí, chcete-li. To znamená, na výběr máte hodně. Z mýho hlediska jde hlavně o to, abyste byli ochotní ho u sebe tahat. To znamená, čím lehčí ten teleskop bude, tím je větší šance, že ho nenecháte doma na botníku. A z toho vyplývá, že většinou volíte spíš ty kratší, spíš ty menší, ale hlavně lehčí. A zároveň samozřejmě záleží na tom, kde ho budete nosit.
To znamená, bude rozdíl v tom, jestli to má být půl kila železa v kapse, anebo jestli to má být kilo železa v baťohu. Nebo v autě. Kontext. To znamená, i podle toho volíte. A je lepší pořídit si jich víc. Jakmile ten teleskop zvolíte, volte ideálně takový, aby se vám dobře držel v ruce. Aby se vám s ním dobře pracovalo. Jinak řečeno, vy nepotřebujete, aby ta dílka toho teleskopu byla 2x delší než vaše pěst. Vy spíš potřebujete, aby se vám v té ruce dobře schoval, aby nebyl úplně zbytečně vidět, když budete chtít si s tím člověkem jenom povídat, ale přitom být připravený na to, že ta komunikace někde selže. A ty gripy jsou různý, dělají se gumový, dělají se kovový. Mně osobně víc vyhovují, když jsou užší profily, protože se prostě líp schovají na tom těle, je mi to pohodlnější na nošení. A zároveň obecně v Sorudu volíme spíš kratší dílky. Rozdíl je v tom, že u nás zažijete spíš techniku než hrubou sílu. To znamená, že i přesto, že se snažíme o to, aby to byla reálná sebeobrana, aby to bylo hodně jednoduchý, tak jsme si ale vědomi toho, že co se zbraní týče, tak přesnost je klíč. To znamená, na hrubou sílu, když ten teleskop vyndám a budu s ním mlátit, tak spíš budu volit velký, těžký kus železa. Typicky policejní systémy. A pokud chcete spíš pracovat se skupinou a chcete se bránit víc lidem, nebo předpokládáte, že byste mohli, tak budete spíš volit kratší věc, se kterou máte mnohem větší variabilitu. Když by to bylo moc dlouhý, moc těžký, tak to bude znamenat, že budete víc přetahovat, že bude díl trvat, než se znova vrátíte k nějakému nápřahu. A v tu chvíli ty prodlevy jsou dost značné. To znamená za mě spíš kratší věci, a spíš s užším profilem, a myslet na to, kde je budete nosit i na tom těle. Obecně spíš doporučujeme zadní kapsy a nějaké zastrkávání za ně, aby ve chvíli, kdy s tím člověkem budete komunikovat, tak jste si prostě pro ten teleskop mohli sáhnout a přitom to nutně nevyprovokovalo tu akci. A samozřejmě způsobů skrytého nošení je milion, to znamená, můžete si ho různě strkat za opasek, na různý klipsy, můžete mít různý pouzdra, můžete to mít na taktický vestě. Varianty milion. Každopádně kratší, užší, lehčí, tak, aby se s ním dobře pracovalo. Má zvyšovat razanci té ruky o pár centimetrů navíc. Už jako nezískáváte, už to nerozhoduje. Zároveň byste samozřejmě vždycky měli volit kalený teleskopy, ale to už je snad samozřejmost. Prostě protože ten kalený teleskop toho vydrží mnohem víc, nebo hejbá se a tak dál. Obecně bych nevolil nějaké příslušenství a la baterky a podobně, byť třeba ESP dělá skvělý a rozbijete tím cihlu, tak je to prostě moc dlouhý, je to moc velký. O trošku hůř se mi to třeba drží a trošku hůř se mi s tím pracuje, ale myslím, že je to dost subjektivní. Tak, jaká je teda optimální dílka? Za mě je to 18 palců, tam mi vyhovuje suverénně nejvíc. 21 už je těžký, nedej bože 26. Jako nepořizujete si na dvojručák na boj s koně. To není váš cíl. A ten už je teda opravdu těžký, to už můžete tahat baseballovou pálku. Naopak, kratší než těch 18. Jsou fajn na to, že se dobře schovají, jsou fakt lehoučký, ale už mám pocit, že tam ta razance už není tak velká, jak by být mohla. Takže za mě osobní volba by byla nějaká 18 od ASP, jako velmi dobrý poměr cena-výkon. Byť ASPčka jsou obecně dražší. A na druhou stranu česká ESP, hele, za mě super, pro levnější provedení a přitom velmi kvalitní. Dokonce v některých testech ty ASPčka jako předčily. Jo, ale nejsou až zase tak lehký, jak bych si představoval, a ty gripy mi u nich nevyhovují tolik. Ale jinak je to velmi dobrá volba. A jak ho teda nosit? Jak ho nosit správně? A v první řadě byste měli přemýšlet nad tím, že ten teleskop jako nemá koukat z těch kapes. Jo, tohle je podle mě mimo mísu. A je to kvůli tomu, že zbraň má tím větší účinek, čím větší má moment překvapení. To znamená, že ve chvíli, kdy všichni vědí, že ten teleskop mám a že po něm šáhnu, tak to může jako celou tu situaci zbytečně vyhrotit. Místo toho, aby to zvýšilo vaše bezpečí. To znamená, určitě bych si ji nedával jako nůž někam do kapsy. Varianta je někde za pasek a rádi to musí třeba kluci od nás, od policajtů, kdy prostě máte v podstatě schováno, v profilu to není, máte pocit, že je tam přeska, ale v podstatě na jedno nadhození, jako kdybych si sahal pro zbraň, si sahám pro ten teleskop a už jsem schopný s ním pracovat.
Není to vůbec špatná volba a poměrně dobře se osvědčil i v různých modelových scénářích, kde jsme zkoušeli různé tlaky při vyndávání. Ale ukázalo se, nebo pro mě osobně, to není moc pohodlný na nošení. Je to na těle. Tečka. To znamená, že spíš než nějaký klips a spol do přední kapsy, bych měl tendence tlačit to bez klipsu někam do zadní kapsy. A jde hlavně o to, jak ho budete chtít použít. Tady už není tolik vidět, zvláštní frontální konfrontaci není tolik vidět, to je ten cíl toho, zamaskuju to. Důležité je, že v té zadní kapse je, on se sice bude hýbat, jak chodíte, tak se postupně bude propadat na dno. Úměrně tomu, jestli máte kapsáče, džíny nebo nevím, legíny, tak v tu chvíli budete muset uspůsobit to nošení, jasně. Nicméně, o co nám jde primárně je, že v chvíli, kdy ho mám někde tady nachystaný, tak aby na jedno hrábnutí jsem se k němu dostal, tak bych se k němu měl dostat z jakýkoliv strany. A uvažujte nad tím, že třeba budete mít zraněnou ruku. To znamená, v rámci toho fightu jste dostali ránu přes ruku, možná někde klečíte, oni vás bušejí, kopou do vás cokoliv, a vy jediným způsobem, jak se tam odtud chcete dostat, je sáhnout po tom teleskopu a začít s ním pracovat. Začátku většinou krátkým koncem, později, až si uděláte místo, tak i tím dlouhým. Nicméně, co když ta ruka bude zraněna? To znamená, měl bych být schopný se tam dostat i tou druhou, měl bych být schopný tam došáhnout. A to může být třeba problém právě, když to máte za tím opaskem. To znamená, někde tady už může být problém nahmatávat ten teleskop. Volte to. Je to potřeba vyzkoušet, ideálně v nějakým stylizovaným tréninku, ideálně s náma, a kde pracujeme s tím, jak to vyndávat pod tlakem. O teleskopu stejně jako o jakýkoliv jiný zbraní platí, že když se k ní nedostanu, tak je mi k ničemu, i když ji v sobě mám. To znamená, jedna z nejčastějších chyb, kterou lidi dělají, je, že teleskop sice berou na ulici, super, jsou připravený na nějakou mimořádnou situaci, ale oni je mají v kabelce, nebo je mají v tom baťohu. To znamená, jestliže máte někde na dně kabelky teleskop nebo pepřový sprej, je vám dost k ničemu. V tom stresu na úrovni metr od sebe jsem zjistil, že mám problém, tam mi někdo kouká do obličeje a až teď mi došlo, že mě teda opravdu chce napadnout. Ve chvíli, kdy začnou padat ty rány, jako stejná nebo jiná situace, tak v tu chvíli už je prostě pozdě hrabat někde v kabelce a snažit se nahmátnout tu zbraň, kterou si chci bránit. To znamená, vy fakt potřebujete mít na těle, potřebujete mít v dosahu a potřebujete mít na první nahrábnutí v té ruce, abyste byli schopni s ní rovnou pracovat. Jinak budete mít problém. To znamená, víte, kde ho máte nosit, ale jak ho vlastně vyndat, jak ho vůbec dostat do ruky. A v první řadě se ty situace budou dělit na dvě základní škály. Jedna varianta je, hele, všiml jsem si už z dálky, že budu procházet kolem někoho, kdo vypadá nebezpečně. Tak jsem si pro jistotu ten teleskop připravil a nechtěl jsem moc provokovat, tak ho mám někde schovanýho pod rukou, aby byl schopný s ním pracovat. Varianta první. Varianta druhá, hele, zaspali jste, nevšimli jste si té hrozby, prostě stojíte na zastávce, zastavil autobus, vylez z něj prostě parta smradů a začali vás otravovat. A v tu chvíli, když moc brzo sáhnete do teleskopu v nevýhodné pozici, máte jednoho vlevo, jednoho vpravo, jednoho proti sobě, začnou vás sypat, nic moc. Proto je lepší vyndávat ten teleskop v takovéhle situaci, toho nenadálého napadení, kdy ale ještě ty rány nepadají, jenom vás někdo osočuje, verbálně na vás útočí. Tak v takovém momentě je pro vás výhodnější, když prostě ustupujete před tím člověkem a pomalu si připravujete ten teleskop tak, aby to bylo co nejméně vidět. Takže doslova by to bylo, ale uklidni se, promiň, já se omlouvám, je to moje chyba, ne, už mě nech bejt. Jo. Teď jsem nachystaný, mám ten teleskop v ruce, jsem připravený se s ním brát a teď stačí, abych na něj začal řvát a snažil se to ještě verbálně vykomunikovat. Kdyby ale ta komunikace selhala, jsem připravený se bránit. Už se zbraní v ruce. Platí univerzálně téměř o jakýkoliv zbraní z role toho, kdo se brání. Toho, kdo je v té defenzivě. OK, hele, dostali jste ho do ruky, jste nachystaný, možná se s ním povídáte, možná komunikace fungovala a vy prostě v klidu odejdete a zase ho strčíte zpátky do kapsy. Možná to bude o tom, že prostě šáhne po noži, nebo ten muž najednou ukáže, celou dobu měl skrytý, anebo prostě začne sypat. V tu chvíli volíte podle vzdálenosti k tomu soupeři. Buď budete rovnou používat krátký konec toho teleskopu, pořád je to pěkná úderová plocha, něco jako kubotan, s větší kinetickou energií než jenom ta pěst, kdybych mlátil kladivama, pomyslnou pěstí kladivem,
tak je to pořád jenom osvalená část, zatímco tady je to kus kovu, který dopadá. Bude fungovat velmi dobře na krátkou vzdálenost. Když tu vzdálenost mám větší k dispozici, to znamená, chlap ode mě stojí dál, nebo jsem si ten prostor udělal tím krátkým koncem, tak je potřeba ho otevřít. My ho otvíráme takhle. A výhoda je v tom, že ve chvíli, kdy jste ho drželi správně, tak ho máte rovnou připravený na otevření. Jakmile jste otevřeli, rovnou z toho můžete útočit. To znamená, máte nabito na první ránu. A samozřejmě vycházíme z toho, že ty rány budou krátký, rychlý, dynamický. A jde spíš o to, aby těch rán bylo hodně, než aby byly super silný, protože cílem je hlavně toho člověka zaměstnat. Takže krátký, rychlý rány vám dávají prostor na náčach a až pak nějaká tvrdá silná kombinace. A ostatní systémy, hlavně u policejních jednotek to bývá častý, otvírají ty teleskopy jinak. Z mýho pohledu poměrně nepochopitelně, možná jsem jenom něco nepostřehl. Co je podstatnější, a oni to otvírají buď tak, že dostávají ten teleskop za sebe, což zase v logice věci mám nabito, abych mohl praštit, dává smysl. Už menší ve chvíli, kdy stojíme ve vláčku a za mnou stojí dalších 5 chlapů a já prvního drbnu do police, podívám, co se mu stalo a chlap s nožem přede mnou samozřejmě nepočká, skočí do mě a dobodá mě. Blbý. A stejná logika je, pokud byste otvírali podél sebe. To znamená, jestliže otvírám stranou, zase je šance, že jsem tím trefil někoho do stehna, mohl jsem vypnout parťáka nebo přítelkyni. Nic moc. Nemluvě o tom, že obecně je to hrozně vidět a jsou tam strašně dlouhý nápřehy. To znamená, i kdyby tam za mnou nikdo nestal, i kdyby tam nebyla stěna, o kterém se to otevření může zastavit a tím mě zneschopnit pro další boj, nebo aspoň zpomalit, tak v tu chvíli je tam dlouhý nápřah, je to hodně vidět. Ten úder bude táhle. Není úplně těžký se mu bránit. A by the way, je to jeden z klasických modelových způsobů napadení ve všech sebeobranách, takže reagovat na to umí kde kdo. Jakmile otvíráte podél sebe nebo za sebe, hodně se napřehujete. V tu chvíli se na to dá reagovat. Jakmile napříte před sebe, reaguje se na to opoznání hůř. Byť je ta energie menší, to nezpochybní. Úměrně samozřejmě vaší technice a tak dále, takže dá se z toho jako vytěžit hodně. Ta první rána mnohokrát jsem viděl, že je schopná zlomit ruku, je schopná přerazit jí, je schopná urazit čelist bez větších problémů. To znamená, spíš to bude věc techniky než síly, ale jinak v porovnání je o něco slabší. OK. V rámci tohohle rychlokurzu, který v žádném případě nesmíte považovat za regulární výcvik, ale spíš za takový učesání si informací o teleskopu a o vašich možnostech obrany, hybajte na kurz hned. Tak jsme si řekli celou řadu věcí a teď to nějak shrneme do pozice, jak ho teda použít. Takže ještě jednou, jestliže ten teleskop u sebe máte, pro vás, něco jako lékárnička, tak musíte mít hlavně včas připravený. To znamená dřív, než ta situace začne, případně vědět, jak to řešit, když jste teda zaspali. V našem modelovém příkladě máme ho včas v ruce. Hej, uklidni se, prosím tě, ne? Povídáme se, teleskop je připraven nějaký výchozí pozici. Jakmile by ten člověk zaútočil, jsem připravený reagovat už tím teleskopem. Krátkým koncem, protože chlap je blízko. Jakmile ten prostor získám, otvírám a mlátím tím dlouhým koncem. A výhoda tady je, že se nemusíte tolik hejbat vy a za vás se hejbe ta ruka. Na druhou stranu, hele, mluvíme jen to je svida. Prostě pohyb je život. Pohyb je klíč k tomu, abyste na té ulici přežili a furt se budete muset hejbat i s tím teleskopem tak, aby se vám nikdo nedostal dozad, abyste na všechny viděli, když jich bude víc a abyste se ideálně dostávali za toho útočníka. To znamená, aby vás co nejméně ohrožoval například tím nožem. Každopádně ty údery jsou krátký, úsporný, rychlý, je tam nějaký forehand, je tam nějaký backhand, pracujete jenom s pásmama. To je absolutní základ. Že se s tím dá dělat celá řada kombinací, tak to je samozřejmě vyšší kurzy. Znovu chci zdůraznit, že i když ty údery jsou relativně malý, tak jsou schopní lámat kosti. To znamená, jestli situace nevyžaduje, abych mu nezbytně zlámal kosti, tak to proboha nedělejte. Snažte se mířit na ty svaly. Velký svalový snopce budou stehna, zadek, do nějaké míry záda a
ale i tam budete mít problém s páteří a s lopatkama, s klíčními kostmi a tak dále. Takže obecně, když se snaží třeba mlátit policajti a nenechávat vysloveně trvalé následky, tak ho otvírají a sypou to přes stehna, aby toho člověka v podstatě dostali na zem a donutili k tomu, aby si lehnul a mohli ho spoutat a tak dále. Pro vás je to velmi podobná logika pro nutnou obranu. Na druhou stranu, drží-li nůž, tak není důvod ušetřit. Ten člověk mě chce zabít, takže pravděpodobně se budu snažit mířit rovnou na obličej, pokud mi to dovolí někde v nápřahu. Když tím nožem bude někde čarovat, tak se budu snažit trefovat tu ruku a pak trefovat na hlavu. OK, nějak jsme si shrnuli základní použití. Je to opravdu letem světlem, je to v rychlosti, přesto se nabízí základní otázka. Můžu ten teleskop legálně použít? Odpověď je můžu. Na druhou stranu já se tady nechci pouštět do polemik typu, co přesně říká paragraf o nutné obraně, kdy jo, kdy ne, kdy je to zcela zjevně nepřiměřený, kdy je to přiměřený, kdy útok trvá nebo hrozí. Pojďte na kurz, tam si to ukážeme, vysvětlíme si ty nuance, aniž bychom se tady pouštěli do rozboru toho, kdy to je na místě a kdy to na místě není. Čiže jde-li vám o život, použijte teleskop jednoznačně. Ve všech ostatních případech to chce fakt si to víc zažít, vyzkoušet si to v modelových situacích, natrénovat to a říct si, ano, tohle je správně, anebo hele, tohle už jako úplně zdravý není. Na závěr několik otázek, které na kurzech často zaznívají. A jedna z hlavních je, hele, když u sebe ten teleskop budu mít a nevezme mi ho a nepoužiju ho proti mně, no pravděpodobná odpověď je jasně, že ti ho vezme, když s ním neumíš. A pravděpodobně ti ho nevezme, když s ním umíš. Je to stejně, jako kdybyste si chtěli sednout za volant a přitom o tom autě nic nevěděli. Jako to není úplně bezpečný. A další častý dotaz je, hele, bude to fungovat i holkám? No jasně, že bude. Je to kovová tyč, bude vám to dokonce fungovat líp, než ledacos jinýho. Ale bude to chtít s tím natrénovat. Pojďte na kurz. A další častý dotaz je, bude mi to fungovat, když jsem jako menší a slabší než on? No mnohem líp, než kdybyste se s ním chtěli prát na pěsti. Už jsme to tady vysvětlovali. Je to kovová tyč. S kovovou tyčí prostě zvyšuje ten svůj potenciál. Výrazně. Je to tak o 2 až 3 třídy ve váhovce. A je to výrazně dál v kontextu zbraně. Jste napadený nožem, tak se nechcete bránit holou rukou. A to, že jste v tomhle smyslu slabý, nehraje až takovou roli, protože to kovou tyčí stejně jako tím kladivem. Jste schopný drbnout a furt to bude bolet. No a poslední dovětek. Je ten teleskop vlastně jako nutný u sebe nosit, abych se mohl bránit? No ve skutečnosti není. Když jste dobře vycvičení a když máte kvalitní trénink v reálné sebeobraně, a tím myslím opravdu reálné sebeobraně, nejen v těch, kteří si na to hrajou, tak v tu chvíli začínáte přemýšlet nad zbraněma, souvislostma a obecně nad světem trošku jinak. V tu chvíli jakýkoliv předmět, který připomíná tyč, se dá použít stejně jako ten teleskop. Takže i v zemích, kde jsou teleskopy zakázané, je najednou možný být ozbrojený a přitom neprovokovat policajty, anebo jasně nedávat útočníkovi najevo, že se bránit můžete. Typický příklad takový tyčový zbraně budou deštníky a srolované časopisy a noha vodidle od stolů a tágo, nabíračka v kuchyni, doslova cokoliv, co má nějaký profil tyče, se začne chovat velmi, velmi podobně a vy v tu chvíli pořád můžete být ozbrojený doslova kdekoliv. OK. Tak na závěr, co zdůraznit. Prosím vás, je to jenom video. Jděte na poctivý trénink. Potřebujete nejméně 7 hodin na to, aby ten teleskop vám aspoň trošku se dostal do ruky a nepadal vám pokaždý, když ho vyndáte z kapsy. Samozřejmě čím díl, tím lépe. 7 hodin je naprostý minimum na naprostý bazál zvládnutí. Aspoň jednodenní kurz. Chce to víc. My jsme si dneska řekli aspoň nějaký základy, jak se k tomu teleskopu chovat, jak nad ním přemýšlet, jak ty situace asi můžou vypadat. A přesto je to fakt úplný základ. Nic vyššího jsme si tady dneska neukazovali. Já vím, že ve chvíli, kdy takovýhle kurz absolvujete, tak nejen, že získáte základní povědomí o tom, jak se bránit, ale výrazným způsobem se zvýší vaše bojeschopnost, vaše vnímání toho okolí a dokážete si líp poradit i v situacích, které jsou jenom vzdáleně příbuzné těm scénářům, který tam jedeme. Za mě teleskop, vynikající zbraň na sebeobranu a
asi vůbec nejlepší. A zvyšuje výrazně váš potenciál, skokově, velmi rychle, velmi dynamicky a zároveň je poměrně jednoduchý se s ní naučit. To je ode mě všechno a bojujte chytře a buďte safe.